Ahoj, dneska v tomto rychlém tutoriálu vám ukážu, jak převést strukturu ze shortu do vašeho světa. Jako první si skopírujeme odkaz, který vede na stažení struktury. Bohužel na něj nejde kliknout, tak ho musíme skopírovat. Odkaz pak vložíme tady nahoře do URL odkazu, který nás přesměruje na stránku stažení struktury. Zde můžeme vidět, že si stahujeme strukturu raketa.nbt. A po chvilce nám vyskočí okno, které se nás zeptá, kam chceme strukturu uložit. My chceme uložit strukturu do našeho Minecraft světa, tudíž se musíme dostat do její složky. To uděláme následovně. Napíšeme sem zde 2% a mezi to napíšeme updata. To potvrdíme a přesměruje nás to sem, kde pokud to máte seřazené abecedně, tak byste měli mít nahoře .minecraft. Na ten dvakrát klikneme a nyní si najdeme složku s našimi světy, což je tady ta složka Saves. Tu si také otevřeme. Nyní si vybereme svět, kam strukturu budeme ukládat. Já si tady vyberu třeba ten nejnovější short svět. Dále zde půjdeme do složky Generated, ale tu tady nejspíš nebudete mít, protože si přes pravé tlačítko můžete složku založit, přes nový a složka, a pak si můžete složku takto pojmenovat. Poté, co si založíte tuto složku, tak ji otevřeme a zde si vytvoříme další složku, kterou pojmenujeme Shorts. Až budeme mít složku vytvořenou, tak na ní dvakrát klikneme. No a zde si ještě musíme vytvořit složku pro naše struktury. A pokud tady nahoře v průzkumníku máte otevřenou přesně tady tu cestu, jako mám já, až tady po Structures, tak si zde strukturu uložíme tlačítkem Uložit. Nyní se vrátíme zpátky po Short, kde jste si skopírovali odkaz, a skopírujeme si příkaz na givnutí structure bloku. Pak půjdeme do světa, do kterého jsme si uložili strukturu, a vložíme tento příkaz do chatu a můžeme ho rovnou potvrdit. Takto dostaneme structure blok, který když položíme a otevřeme, tak už má přednastavené hodnoty, které se vám tam nastavil. Tudíž tady máte i tu cestu k té struktuře. Takže pak už vám stačí jenom kliknout na tady to velké load a zobrazí se vám lokace, kam se struktura bude pokládat. Pokud byste si chtěli měnit souřadnice, kam se struktura bude pokládat, tak to si můžete udělat pomocí těchto tří čísel. No a pokud jsme spokojení s tím, kam se struktura položí, tak už jenom stačí kliknout znovu na load a struktura se načte. No a nyní už můžete opět pokračovat pomocí short tutoriálu.